Jaké výhody přináší Wi-Fi 6? Dámy a pánové, vážení diváci, dnes se podíváme na router od Synology. Jmenuje se Synology 6600AX a je to Wi-Fi 6 router. Lidem ze Synology se líbilo naše video stran NAS Synology a tak nám řekli, podívejte se, máme vysoce výkonný router standardu Wi-Fi 6, podívejte se na něj, co nám všechno přináší. A já bych vám nejprve asi řekl, proč vlastně Wi-Fi 6, k čemu je dobrá a proč byste se o ní měli zajímat. Protože je velmi pravděpodobné, že už doma nějakou Wi-Fi máte a asi se ze začátku o ní zajímat nebudete. Všichni jistě chápeme, že Wi-Fi 6 je víc než Wi-Fi 5. To je ten standard, se oficiálně jmenuje 802.11ax a přináší nám vylepšení hlavně v 5 GHz pásmu. Zatímco ty první Wi-Fi využívaly standard 2,4 GHz, ty moderní používají jak 2,4, tak 5 GHz, existují důvody k tomu používat oboje. Neustále narazíte na lidi, zvlášť na vesnici, kteří říkají, já mám svoji starou Wi-Fi, je velice dobrá, je lepší než ty nový nikam nedosáhnou. A mají naprostou pravdu, protože rádiový signál s nízkou frekvencí má jednu magickou schopnost, umí líp procházet materiály, zatímco čím vyšší frekvenci používáte, tím více blížíme ke světlu a jak jistě víte, světlo za normálních okolností zdí neprochází. Což má své výhody a nevýhody. Na vesnici nebo když žijete sami, tak těch 24 GHz má výhodu, že vám zvýší dosah, ovšem s nižší datovou propustností, což vás typicky moc nezajímá. Je to v praxi znamená, že vezmete tablet, chodíte si po zahradě, po garáži, díváte se na své data a jste spokojení. Ve městě naopak je velká výhoda u těch 5 GHz v tom, že 5 GHz podstatně hůř penetruje zdí, ale zároveň přináší daleko větší datové propustnosti, což v zásadě znamená, že váš soused si může používat vysokorychlostní bezdrátový internet a vy taky a moc si nelezete do zelí. Ale i tak přece jenom hustota sítě je veliká, narážíme na limity propustnosti a proto přichází Wi-Fi 6. Ta přichází s několika fundamentálními vylepšeními. To opravdu nejdůležitější, které by vás mělo zajímat, se týká bezpečnosti. Není zatím důvod házet vidle do zelí a utíkat v panice. Jak jistě víte, pravidelně s tím přichází nové a nové bezdrátové sítě, objevují se slabiny v těch starých. Takže kdysi dávno, bylo nebylo, měli jsme bezpečnostní standardy web a VPA, které se už dneska nepoužívají, protože se podařilo přijít na to, jak je prolomit téměř v reálném čase. Dnes se používá VPA 2 standard, který je velmi bezpečný, používá kryptografii ASAT, je velmi spolehlivá a dlouhodobu si všichni mysleli, že jsme úplně v pohodě. Mysleli si to až do října 2017, kdy se ukázalo, že sice ten samotný systém je dobrý, ale mechanismus výměny jeho klíčů není úplně bezpečný, objevilo se něco, čemu se říká Key Reinstallation Attack. A v tu chvíli bylo jasné, že se přece jenom do toho standardu musí sáhnout a musí se to opravit. V té době vznikl návrh VPA 3, který se dělí na dvě různé kategorie, na ty můžeme narazit a pravděpodobně se u nich setkáte i s nějakými produkty, kde se dělí na biznisové a domácí. Ty domácí typicky používají VPA 3 Personal, ty profesionální biznisové používají VPA 3 Professional. Rozdíl mezi nimi je v tom, že VPA 3 Personal je vlastně VPA 2, u které opravili tu díru s útokem na klíče, protože to je pořád dostatečně bezpečné pro domácí použití. Naopak proti tomu VPA 3 Enterprise, ten profesionálnější standard, přináší naprosto novou 192-bitovou bezpečnost a nový šifrovací standard GCMP 256, který není zpětně kompatibilní a zatím asi není povinný, ale přece jenom banky a vojenské organizace a tak dále o tom už uvažují, protože to je výrazně bezpečnější systém. To, co naopak by mělo zajímat asi úplně každého, je schopnost navýšit rychlost přenosu v síti u standardu Wi-Fi 6, který je založený na hrozně zvláštní technologii. Už Wi-Fi 5 měla dost vysoké přenosové rychlosti. Wi-Fi 6 se dostává s rychlostním přenosu až na teoretickou mez 600 megabitů na stream s tím, že zavádí novou technologii, která se jmenuje naprosto šíleně, jmenuje se OFDMA, neboli ortogonální multiplex s frekvenčním dělením, což se dá vysvětlit dvěma způsoby. První je technicky nesmírně složitý a ten druhý je jednoduchý a přirovnal bych ho asi k situaci, kdy nově router umí vyskládávat data tak, že je schopen odesílat na několik zařízení najednou způsobem, že dokáže složit naprosto perfektně. Představte si to tak, že máte třeba logistické centrum a posíláte auto se zásilkami
A ať už je ta zásilka malá nebo velká, vždycky musíte někam poslat celé auto. To je standard, jak fungovala Wi-Fi donedávna. Ten nový standard funguje tak, že vy dnes můžete každou tu dodávku, kterou odesíláte, nacpat balíčky pro jednotlivé zákazníky, až se to rozeberou cestou, díky čemuž je to daleko efektivnější, hlavně v případě, že máte víc zařízení, které vyžadují velké datové toky najednou. To znamená, že streamujete na jednu 4K televizi, druhou 4K televizi, máte u toho nějaké další věci, vysokorychlostní internet a tak dále. To všechno Wi-Fi 6 zvládá a to je vlastně i největší pozitivum. Zatím zřejmě budete spokojeni s tím, co máte, nicméně pokud hodláte přejít na standard vyšší kvality, budete to zřejmě používat a potřebovat daleko častěji. Na tomto routeru, který je krásný a velký a výkonný, a když se na něj podíváte, tak vidíte, kolik má antén a ventilačních otvorů, tak si všimnete zaprvé toho obrovského losu antén, to spočívá s tím, že to je takzvaný triband, on podporuje zároveň jednu síť standardu 2,4 GHz a dvě 5 GHz sítě, každá má trochu jinou rychlost. Ty antény zároveň dovolují dělat něco, čemu se říká mimo multiple input, multiple output, což známe jako beamforming. Jinými slovy, to zařízení je schopné detekovat až 8 vysokorychlostních zařízení v okolí, které můžou využít výhodu toho, že on díky anténám dokáže změnit nasměrování dat tak, že míří spíš na to zařízení, kam skutečně mají, což je obrovská výhoda. Toto zařízení potom podporuje až pro 8 zařízení a potom podporuje ještě navíc jednu strašně vychytanou věc, která se říká BSS coloring a která vychází z toho, že když bydlíte v paneláku se spoustou sousedů, kteří mají spoustu routerů, to všichni znáte, prostě když si prohledáte své vlastní okolí, tak tahle ta technologie je založena na tom, že i když dva routery používají tu samou frekvenci, tak pod určité vzdálenosti už si navzájem nevadí a jsou schopni se navzájem domluvit a vyvážit se tak, že dokážou využívat jedno pásmo najednou, aniž by si moc lezli do zelí. To je gigantická výhoda. Jinými slovy, Wi-Fi 6 je evoluční krok, který je, abych tak řekl, možná mířený víc na uživatele ve velkých městech, kteří jsou už zarušení a chtějí stále větší a větší propustnost a přitom stále větší stabilitu, protože všechny ty technologie vedou k tomu, že mají méně kolizí mezi sebou navzájem, lépe vytěžují pásmo a jsou rezistentnější vůči zarušení. Jinými slovy, je to výhoda hlavně pro náročné zákazníky, což je mimochodem i tenhle ten router. Když se na něj podíváte a když se ho otočíme, tohle toho macka, který má 1,2 kg, to znamená, že pokud propadnete myšlence, že se ho přikurtujete na zeď, protože ono to jde, tady jsou prostě díry pro hmoždinky, tak musíte myslet na to, že má 1,2 kg. Ale pointa je v tom, že když se podíváte na jeho zadní část, tak vidíte, že on tam nemá až o tolik víc zdířek, než mají ty levné Wi-Fi routery. Toto celé zařízení je velké proto, že má spoustu chladících mřížek, dobře ventiluje, je to kvůli tomu, že to je výkonné, má relativně vysokou spotřebu, má 12 V, 3,5 A, čili je to docela jako náročné zařízení a je to náročné zařízení hlavně díky svému výkonu a svým vlastnostem. Takže v okamžiku, když se na to podíváme zezadu, tak co vidíme? Vidíme tady, že máme jedin modrý Ethernet, ten je určený pro WAN 1, je určený primárně pro připojování do internetu, například kabelovému modemu nebo něčemu takovému. Důležité je to proto, že tenhle ten router obsahuje řídící systém Synology, který vám funguje jako router, jako firewall, nabízí vám bezpečnost a tak dále a celé je to založené na myšlence, že svět se skrývá za modrou zdířkou. To znamená, do světa připojit přes modrou zdířku. Pokud byste chtěli připojit se do světa dvěma zdířkami, což tady stále možné je, tak tady připojete do portu zvaného WAN 2. Nicméně to základní použití se pokládá, že ty žluté porty už budete mít ve své vlastní domácí síti. To je gigabitová, s tím, že ta první zdířka, která se paradoxně používá právě pro tu druhou světovou síť, má 2,5 gigabitu. Pokud vás zajímá jako mě, proč se používá 2,5 gigabitu a ne 10 gigabitu, což bylo logické, typicky ta rychlost na portech roste 10x, tak jsem se o to zajímal a souvisí to s jednoduchou věcí. Souvisí to s tím, že kdybyste chtěli používat 10 gigabitovou síť, museli byste pravděpodobně překopat veškerou kabeláž v domě na standard 6, kategorii 6, zatímco u toho 2,5 gigabitu vám stačí 5E anebo i 5. Jinými slovy, nemusíte vytrhávat dráty ze zdi, což by bylo asi velký problém, zvlášť v kancelářských budovách. Můžete se připojit s novým standardem ke staré kabeláži a máte 2,5x větší propustnost, což vlastně bohatě stačí. Osobně mě tady překvapilo, že tady máme ten 2,5 gigabitový port jenom jeden, že vlastně celé to zařízení je primárně gigabitové, ale buďme realisti, gigabitová síť je stále více než dostačující dneska. 4K, s kterým dostanete přes 100 megabitovou síť, takže vás to nějak zvlášť trápit nemusí. Tohle je v zásadě veškeré celé to vybavení.
připojení máme tady jeden port USB 3.0, který se dá použít k připojení sdílené tiskárny a nebo k připojení USB 3 nějakého zařízení, ať je to flash disk nebo nějaký disk, a můžete si z toho udělat vlastně takovou malou nasku. A tím se dostáváme k vlastnímu softwaru, na který se podíváme, používám v detailu. Omlouvám se za sníženou kvalitu zvuku způsobenou břízopilovou sezónou, kterou jsme měli. Nicméně věci jsou jak jsou. Synology Router Management se hodně podobá ovládacímu rozhraní diskových stanic, akorát je podstatně jednodušší, jak vidíte. Tady se můžeme podívat na celkovou nabídku, tady máme zkrácenou nabídku, co tam máme. Máme tady nějaké základní informace o síti, o routeru, které nám řeknou, co se tam momentálně děje, jak jsme připojení, jestli je připojení v pořádku nebo ne. Můžeme se podívat na to, jakým způsobem jsme připojeni k internetu, nejsme připojeni přímo, takže tady nemáme informace o přímém připojení. Tady se podíváme do toho, jak vlastně ta síť je. My máme nastavenou tak, že buď to můžete připojit ten router přímo do nějakého širokopásmového internetu, anebo jak to mám udělané já, přes nějaký modem operátora, což je důležité, protože v okamžiku, kdy máte jedno multifunkční zařízení, které připojíte do druhého multifunkčního zařízení, tak tam nesmíte mít některé služby aktivní dvakrát na jednu, protože by vám to dělalo brajgl, takže si musíte vybrat ten správný mod, takže mám ten správný mod samozřejmě. Tady se můžeme podívat na to, jakým způsobem nám fungují sítě fyzicky, jak jsme připojení, můžeme mimo normální klasický drátový ethernetu používat ještě guest síť, která nám dá určitý rozsah IP adres a na nich můžeme omezit pravidla, takže prostě máme hostitelskou síť a můžeme si nastavit taky pravidla pro bezpečnost, tady máme nějaká základní pravidla pro bezpečnost, které nám ukazují, které služby běží, které neběží, to je takový přehled, a autoblock nám zablokuje například IP adresu, která se pokouší příliš často nalogovat a je to pravděpodobně, někdo se nám pokouší probít do toho routeru. Když se podíváme na Wi-Fi connect, která nám ukazuje stav bezdrátového připojení, vidíme, že tady máme momentálně 3, máme tady 2 5 GHz připojení a 1.24, takže mám vlastně 3 bezdrátové sítě aktivní. To bych asi sousedům úplně dělat neměl, ale to je čistě pro demonstrační účely. Tady si můžete vypnout, zapnout rádio, nastavit si kanál, který chcete konkrétním způsobem udělat, jak to přesně chcete, povolit, zakázat zařízení a nebo povolit a zakázat přepárování k routeru pomocí funkce VPS. Potom se můžeme podívat na to, můžeme připojit k dalším Wi-Fi sítím nebo z toho udělat jakoby podívat se na parametry té naší klientské sítě, které máme. Tak, máme tady package center, který je zvláštní v tom, že obsahuje všeho všudy jedinou package, která se jmenuje Safe Access, na kterou se podíváme v zápětí. Zřejmě je to hodně early, takže budou přidávat nějaké další balíčky. Uvidíme, které přidají. Co nám vlastně balíček Safe Access dovoluje? Je to bezpečnostní nástroj, který nám dovoluje filtrovat provoz inteligentně a tím zajišťovat bezpečnost. Tím, že tam nastavíme vlastní pravidla, můžu se připojit k síťovým službám Synology, které detekují jednotlivá nebezpečí a můžu si filtrovat, kam lidi půjdou nebo nepůjdou, zablokovat některé aktivity, povolit některé aktivity a dát si také notifikace. V okamžiku, kdy se děje něco divného, tak mi může router poslat SMSku nebo e-mail v případě, že se něco děje, například když někdo se pokouší líst na sítě, kam nemá, anebo když jim dám nějakou časovou kvotu a oni vyčerpají. Což samozřejmě, když si to děláte doma, potřebovat asi nebudete, ale v případě, že máte nějakou kavárnu nebo něco takového, tak to může být docela zajímavá funkce. V kontrol panelu nastavujeme většinu zařízení, to znamená nastavujeme uživatele, který můžou přistupovat k zařízení, nastavovat ho. To podotknout, že i tenhle router automaticky vám zablokovává ty nejčastěji napadaný jména. Potom si tady můžeme podívat na pravidla. Máme tady USB port, který se dá použít buď to pro připojení síťové tiskárny nebo nějaké USB zařízení, já jsem strčil USB flešku a můžu tam nastavit pravidla pro tvé uživatele. Je to taková hodně mini verze té nasky, opravdu maličkatá. Ten přístup na USB disk samozřejmě můžu aktivovat jednotlivé přístupové protokoly, takže tady mám tady sdílení pod Windows, Sambu 2, můžu nastavit sdílení pro Mac, můžu nastavit přístup přes FTP a můžu nastavit vzdálenou zprávu, pokud to chci, což už je teda pokročilejší, opět to asi bude používat nějaký pokročilejší uživatel. Můžu si tady nastavit další služby, můžu nastavit, jestli běží, neběží, jaká jsou pro to pravidla, jaká jsou pravidla pro notifikace, když se něco děje. Tady se
můžu podívat na to, v jakém stavu je zařízení. Běží mi tady momentálně 7 dní bez přerušení. Žádný problémy tam nemáme, žádná nahlášené chyby. Vidíme parametry, máme tam 4 jádra osazený a máme tam necelý giga fyzické paměti. Můžeme si nastavit, jestli mi svítí, nesvítí ledky, to oni nesvítí moc, takže vás to nemusí trápit. A mimo ovládání tiskárny a sdílení tiskárny si dokonce můžete nastavit, že chcete pravidelně rebootovat to zařízení, což je docela zajímavá funkce. A samozřejmě tady se můžeme podívat i na updaty, podobně jako jiné zařízení byste měli i firmware na Synology updateovat pravidelně. Podíváme se na to tady. Automaticky jsme v pohodě, můžeme vynutit manuální update, můžeme si uložit konfiguraci routeru úplně bez problému. Tady jsou systémové databáze, ty jsou docela důležitý, protože fungují vlastně jako inteligentní filtry. DHO neboli DNS over HTTPS je funkce, která vám dovoluje přesměrovávat mapování internetových adres na vaši vlastní databázi, tedy ne na nějakou veřejnou. Takže když chcete omezovat svým uživatelům víc, než vás omezuje běžný poskytovatel, tak použijete nějakou svou vlastní funkci, potom máte geolokační IP databáze, která podle IP adres určuje, kde ten uživatel se nachází, a potom tady máme další databáze, které se týkají rizik a se Google Safe Browsing. A ty se používají proto, že vy vlastně můžete nastavovat jednotlivá pravidla jednotlivým uživatelům, co jim dovolíte a co jim zakážete. A tady si můžete nastavit další detail, jakým způsobem se do toho logujete, jestli používáte Synology account. Dál těch voleb už moc nemáme, máme tady Security Advisora, což je vlastně služba Synology, která nám může říct a dovolí nám nastavit, co bychom vlastně měli nastavit správně, aby to bylo bezpečné. To je podle mě docela prýma funkce. Teď si tady kontrolujeme, jestli všechno v pořádku. Tak, vypadá to dobře, dopadli jsme skvěle, výborně. Takže tady máme události, které jsme měli. Je to všechno super, bezvadný. A vlastně poslední důležitá věc, kterou tady máme, je Network Tools, což jsou takové běžné nástroje. Máme tady ping, takže v okamžiku, kdy například potřebujete zjistit, jestli mám běží konektivita nebo ne, tak si napíšete nějakou adresu a zkoušíte klasický ping, jestli se vám odpoví ten server, a on se nám našel a odpovídá nám, takže všechno je v pořádku. Potom tady máte funkci Traceroute, to je důležitá, protože vám vlastně ukazuje, jakým způsobem se dostáváte do internetu, přes které servery. A potom tady máme zajímavou funkci Wake Online, kdy můžete tomu svému zařízení nařídit nebo dovolit, ať probouzí jiná síťová zařízení. Základní výhoda routeru Synology je dvojí. Za prvé je to velmi solidně postavené zařízení, které je mimořádně stabilní. V podstatě zapojil jsem ho na konfiguro, od té doby jsem o něm nevěděl, což je podle mě ideální způsob, jak byste měli pracovat s těmi zařízeními, že jednou nakonfigurujete, dáte do kouta, už o nich nevíte. A za druhé, celé to ovládací rozhraní se velice podobá ovládacímu rozhraní jejich NASek. To znamená, že pokud používáte jejich NASky, vyznáte se v tom, jak mají rozdělená meníčka a tak dále, tak bez problémů můžete nastavit ten router. Většina věcí se nastavuje automaticky, můžete jít do detailů, můžete se dokonfigurovat přesně jak chcete. Tenhle ten router samotný je zajímavý tím, že je relativně funkčně jednoduchý, přitom je velice robustní, je 6-anténový, vysoce výkonný, což znamená, že je postavený na náročné zákazníky. Řekl bych, že to je ani ne tak pro jednotlivce, podle mě je to takový overkill trochu pro jednotlivce, ale spíš pro hodně náročné rodiny nebo třeba pro počítačové kluby, pro někoho, kdo vyžaduje skutečně velký výkon. A ten router nabízí vysoké výkony. Já, když jsem ho benchmarkoval, tak jsem narazil na ten problém, že dnes vám náš internetový poskytovatel neposkytne nic tak rychle připojení, byste takovou věc saturovali. Tak jsem se ho pokoušel benchmarkovat lokálními nástroji a vyšlo mi z toho, že v reálném provozu jsem schopen dosáhnout 3/4 GB od routeru do notebooku a 0.5 GB z notebooku do routeru, což je skutečně veliká palba. V podstatě v překladu to znamená, že cokoliv děláte na tom bezdrátově připojeném zařízení, se vám chová, jako byste byli připojen na gigabitovou síť. Naprosto normálně můžete ze Steamu instalovat hry rychlostí 60-90 MB za sekundu, což je skutečně hukot, je to naprosto bezproblémové. Kdybych to k něčemu přirovnal, je to, jako byste si svoje zařízení připojili přes klasickou gigabitovou síť, ale nemuseli jste řešit ten rozvod. Prostě
sedíte u stolu, na něm je ten laptop a ten se vám chová takhle. Chová se naprosto stabilně, úplně bezproblémově. Byl jsem nesmírně překvapený tím, že tam nebyly žádné záseky, nic takového. To připojení bylo naprosto perfektní. Za 7 dní žádné chyby, žádné problémy. Asi 2 věci, které na tom překvapily, byly to, že zřejmě protože tohoto zařízení je poměrně nové, tak vám sice Synology nabízí balíčky softwaru, ale zatím nabízí jenom jeden balíček a to je bezpečnostní audit, který vám vlastně audituje, jestli ten váš router je bezpečný, což je klíčový balíček, další tam budou přibývat. A ta druhá věc, která mě překvapila, bylo, že v okamžiku, kdy jsem do toho vložil USB klíčenku 3.0, tak se router zamyslel a řekl, že protože aktivní síť 24 GHz, tak z důvodu zvýšení kompatibility a snížení zarušení přepne rychlost té klíčenky ze USB 3.0 na USB 2.0. Což mě trochu překvapilo, protože jsem zaprvé nevěděl, jestli ty sítě navzájem ruší, nebo že se ruší 24 GHz s aktivitou disku. A za druhé jsem si řekl, páni, když už tu věc udělali takhle strašně velikou, tak možná mohli ten port dát na druhou stranu, aby byl co nejdál od těch antén, aby se navzájem nerušil, ale to je v podstatě asi moje jediná stížnost. Jinak samozřejmě tohle je vysoce výkonný router. Pravděpodobně ho nebude používat nějaký základní zákazník, který dostal nějaký svůj základní bezdrátový router od poskytovatele internetu. Tohle je zařízení, které je mohutné, musíte vědět, proč ho chcete a v čem je pro vás jeho výhoda. Já osobně si myslím, že to je skutečně pro nějaké takové menší rodiny, kluby. Podle mě tohle to není úplně profesionální řešení. Profesionální řešení vypadají trochu jinak. Tohle je prostě podle mě takový sporták, takový opravdu vysoce výkonný router pro ty, kteří chtějí mít efektivní a skvělou bezdrátovou síť. Jinak samozřejmě máte na něm všechno, co máte na jiných routerech této třídy, to znamená polohovatelné antény. Jinými slovy, můžete si laborovat, která konfigurace antén, v jaké pozici vám funguje nejlépe. Nemáte to ještě automaticky, jak je u některých routerech se dneska objevuje, ale u tohoto je gigantická výhoda. Čili já jsem osobně rád, že jsem si mohl toto zařízení vyzkoušet. Je to zařízení nové generace. Pokud máte ještě pořád stará Wi-Fi zařízení, tak možná si říkáte, že tohle je zbytečné, že na to přijdete s časem. Myslím si, že přijít na to časem je velice rozumný nápad, už jenom proto, že vlastně všechny nové telefony, všechny nové notebooky, všechny nová zařízení podporují Wi-Fi 6.0 a díky výhodám, které to přináší, si myslím, že to je užitečné pro všechny.